Sind Position an der Vorhabe der Sonnenkommandierung gelegt, dass sie umgehen mit einer posledního dnešního závodu volné třídy na to 62 Václav Eldo 75 Martin Vondrok 13 Německo, Suzuki, Nissan. Čen. Minuta. Jak dopadlo včerejší trénink? 554, 5, 23, 500. Počasí na trati všemu. Velmi hezké podívání a důvka prezidenta autoklubu Vášenec za druhé místo si nastupně vítězů. Poček!
kávou. Trochu tak lehce teď střelit od pasu mezi horké a teď, takže právě tady budeme hledat favority. Raskočí ten, který jel velmi pečuje a celou dobu nejlépe. Štege 5, Lojk 6, Leze 7, Hutchison 8, Prence 9. Kuba může dodržovat pokynů trefilových komisařů. Je to poslední závod před námi. Rytířský souboj sice na ostří bože, ale maximálně férově. Tak ještě jednou 32 závodníků na startovní. Vidíme ho tady na pozici číslo 2 s jedničkou. Vyklidnu, to je aktuální pohled na hodinky a pokud ten nám to předepisoval, je to 10 sklou, připomínám, že skarní, oni to chodci potom za to vezmou a budou tady to být. Tak, každopádně, tady se vím se tak, já budu pane Silepko,
Tak bych chtěl říci, že jediný tady za 14 dní se tady pojede další roční závod pravidelnosti této kategorie. Je to Královéhradecký okruh o cenu Františka Šťastného a tam to bude už 10. roční. Salač, také s Yamahou R1, vedle něj je potom Roman Poček s Bordou. Trochu má problémy se srovnáním svého rychlého počkej, telefon filmuje.